21.10.2018 Senica. Tak dneska to nevypadalo z začátku nádejně, ale teraz to jsme našli, to se připravte. Jeden, druhý. Tady asi zvíra vykoplo jeden. To jsou. Takže tu máme 4. A potom máme takovou vzdálenější rodinku. Trochu popobehnem. Ale to je něco úžasné. Máme 4, to je 5, 6, 7 a teraz 8. Už to můžete vidět, je jich tu jak nasraných. Devět. Tak po záhoracky 10. Tu máme hnízdo troch. A ještě tohoto krásavca. Tady 11. To jsou dvojičky krásné. Dvojičky. 13. Toto jsem si nechal nakonec. Krásně tvrdý. Ty brďo. Je to paráda.